Čau, já vás teda zdravím u teda oficiální informačky. Teď jsme v singleplayeru. Já se tady zatím dostavuju střížku u mého domečku. Mám to tady rozestavěný. No ale teď k něčemu pořádnému. Takže tohle je už oficiální informačka, ve který vám opravdu řeknu, co je teda tohle, ten Matis.cz, a potom budou ještě další channely, které ještě teda nejsou založeny. Tak co to teda jako bude? Budou to vlastně naše let's playe, teda vám řeknu členy, jsem to já, Matis, nevím, jestli teda budeme říkat Gaming ACs, nebo nějak tak, ale jsem to vlastně já, Matis, teda je to na mojem channelu, jinak ještě založíme pár těch channelů, to už jsem asi říkal, jo, říkal jsem to. No a budeme vlastně různě hrát, různý let's playe, někdy sami, někdy společně. Teda, jak jsem říkal, patřím tady já, Matis, Leonovo, potom sem patří Kakao a možná, že se nějak přejmenujem. A tak Leonovo je vlastně, no tak to jsou vlastně zatím naše jména. Pokud by se třeba nějak přejmenovali, tak o tom taky každý z nás asi sám natočí informačku. Jediný, kdo teda zatím natáčí, jsem já. Ta včerejší informačka, nebo nevím, jestli to vydám hned ten den, který jsem to natočil, ale pro mě je to vlastně včera. Takže to spíš bylo spíš hraní a byla to spíš jenom taková, já nevím, my jsme chtěli prostě něco natočit a tak jsme něco natočili. A no teda budeme mít prostě různě ty channely, budou z toho let's playe, bude to Minecraft většinou a potom i ty další hry. Tady mám tady ještě tu línu, asi ne. Různý let's playe, nějaký servery. Teď zrovna s Leonovem jeden hraju. On je tam helper, já se taky pokouším o toho helpera. Teď mám takový lagy. To by mi nikdo nevěřil. 8 FPS. Vy to možná neuvidíte, ale já zmačknu F3 a vidíte 3 FPS. Takže já počkám chvíli, než se z toho ten komp vyhrabe. Asi je to na něj dost velká zátěž. Protože jsem vlastně předtím natáčel omylem na half size a teď natáčím na full size a laguje se to. Už, by. No jako nemám moc výkonný komp, ale jenom tak Kakao trochu machroval, že má výkonnější komp než já, což vůbec není pravda. Teda podle rámky, co jsem si vyčetl z jeho kompu, tak rozhodně lepší komp než já nemá. Takže od něho budou videa spíš v menší kvalitě. A mi to vlastně laguje taky kvůli tomu, že mám špatně udělaný systém. Budu jenom stát a asi budu kecat. Jo, ještě zatím nemám koupený Minecraft a taky mám někdy problém něco vyslovit. Je to protože já cháčkuju, takže kdyby to někomu vadilo, tak prostě já s tím nic nemůžu udělat. Zkoušel jsem nějaký logopedy nebo jak a... OK, takže já jsem zpět, došlo mi místo na disku, mám totiž špatně udělaný disk, takže tohle bude takový období, budu tomu říkat období před 7, protože to vlastně bude období předtím, než si nainstaluju Windows 7. A protože to bude asi za dlouho, tak
videa ode mě asi moc nebudou. A tak, potom se budete mít na co těšit. Budeme strašně hodně točit. Tady to video prostě dám do Movie Makeru, přestříhám, prostě dám ty 2 videa do sebe. A to bude všechno. Možná k tomu hodím nějakou hudbu a teď to opravdu doladím. A takže to bude konec videa. Já doufám, že se vám aspoň, no jako komu by se líbila informačka, ale doufám, že se vám moje videa budou líbit. Nebudou to vlastně jenom moje videa, ale budou to i Leonova videa, ty jeho videa budou spíš takové blbosti, protože Leonov většinou hraje blbosti. A já mám zase málo FPSek. No nic, takže tohle je konec dnešního infa. No a já doufám, že se vám naše videa budou líbit. No a někdy příště, no a čus. Nebo uj.